What's up guys, dneska vás vítám u nového videa a jak jste si asi všimli, stojím na miniaturních blocích. Já jsem giant. Ne, dělám si z vás srandu, já lítám. Oh, I'm flying, hello. Tak, o co v tomhle videu půjde vlastně? Konečně vyšla plná verze 1.1 a já jsem strašně šťastný. A jsou tu teda nový bloky, je jich tedy 80 nových bloků a prvním z nich je postel. A postel má každá, můžete si vybrat jakoukoliv barvu postele chcete, a to předtím nešlo. Předtím byla pouze tato červená a třeba já preferuju tohle lime green anebo light blue. No, ty jsou moc pěkný. A taky postele mají vlastně novou takovou věc, podívejte. Vidíte, postele jsou udělané jako slime bloky. Vidíte, takhle skočím a normálně dopadnu. A teď na postel a trošku skáču. Takže postele mají vlastně, jsou jakože slime bloky, já zkusím teďka. Nemůžu. Lomeno. Time. Set. Night. Takže noc. A já se tady lehnu do téhle postýlky. Jo, a vidíte, i když leháte do postele, tak to má jakože novou, má to prostě novou, jak se tomu říká, nová animace, když takhle skloníte hlavu a usnete. Paráda. Tak, jako další, tady máme tyhle bloky, což vůbec nevím, k čemu jsou, ale jsou pěkný. 16 takovejhle pěkných bloků, takhle to rozkáčem. Tenhle tam je dvakrát, ne? Asi jo, tohle je prostě pickaxe. Tady jsou nějaký další, tohle sword, diamond, to nevím, co je, nevím. A tenhle je strašně pěkný, mě se hodně líbí. Dále, tu máme takovéhle nové čestky. Jo, jsou to nové čestky, na zelená ukázka. Vložím. Čestka se takhle zaklapne. Vezmu a zase se zaklapne. A je to strašně pěkný. Dále tu máme nějaký scent nebo něco. A je to scent, nebo není to scent, ale je to, má to stejný animace jako scent, ale má to prostě barvy. Jo, můžete mít jakoukoliv barvu. A je to strašně pěkný a mně se to líbí. A dál, tyhle bloky vypadají jako, bože, nevím, jak se to jmenuje, fakt si nespomínám, jo, jako klej, ale no, je to něco podobného jak klej, mají pěknou barvu, ale jsou strašně pěkný a takový výrazný moment, já jenom nastavím, no, time, set, day, tak, jo, a mají pěknou, hrozně pěknou barvu, takže a z toho jsou strašně pěkný stavby pak. A je to, mně se tadle, prostě tyhle nové věci v tom updateu strašně líbí. Vypadá to moc pěkně a je to stylový, když se budete chtít stavit dům nebo prostě takhle ty čestky, takhle si tam vložíte. Šup, koukejte. Jo, viděli jste, já nevím, něco zkusím. Takhle. A nejde na to skočit, že bychom se s tím točili. Ale je to pěkný, postele mají novou animaci, jako to spaní. Jo, jsou teďka jako slime bloky. No prostě, je to pěkný. A i tyhle bloky nový se mi líbí. Je to hrozně pěkný, pokud nemáte koupený Minecraft, tak to asi mít nebudete, ale nevadí. Je to pěkný, mě to líbí, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, já za to budu rád. U dalších videí se mějte krásně jako ta želva a zatím.
Čus.